Rum, whisky, vodu, no. Daně, ty si jen gábičku. A dnes to už zamez, Daně. Ale už blije, vole. Taky rypo. To dělá prdel, ne? Ty vole, tady to nepouštěj, ty krávo. To ty děláš prdel. Tam už blije, ty vole, všichni ven. Blíž, vole. Ještě. Mám na to natáčívat, už nemáš, vole. Pryč, dělej. Ale se neusí, vole. Ještě. To točím, vole. To točím. A prý jako ještě. Dobrý, ještě. Už nemáš. Jo, máš tě trochu. Já se neusí, vole. Dej to dole tvojí, to nevidíš. Bacha, se neusí, vole. Dejšáš, vole? Ne, já blíc nebudu. To bych chasal ty krávo. No, Chasal ty becherovky a ty becherovky a ty a vodky, jo, vole. vodku a Ty piva vám to měl. úplně my, vole. Ale ne celou, že jo, on taky chlastal. Jo, on Já taky. tu becherovku taky. No tu taky chlastal a měl piva ještě. Kde? To je Daně, vole. Ne, no, nebo... Ty spíš, vole, na zemi, vole. Ale, spíš na zemi, vole. Tam Tepo. visí, vole. Já jsem vedle Pepe nejméně chlastal, vole, to nebude blíž, vole. Já taky ne. No, Dole ty to dobře. nepadni, ty krávo. Jsme ještě nemuseli volat nějakou... Vole, Teď já vím, vole, říkám, jestli se nerustí, vole. Pani, vole. Až, vole, Ty vole. Bejbol. Ale Daně, ty to dneska přehnal, vole. Ty já nezachytil ty nejlepší blízky, vole. Ty vole. Začal, vole, a já ty... Řekneš mi vtip? Řekneš mi vtip, ale já ho ještě neslyšel. Ne jo, tak ne. Ale, on má takový blesky, tak nic není vidět, ty vole. Má to na bočě, vole. Ale A jo, ty vidíš vole, to? ty jsi povolil boku, ty krávo. No jo, jenom trošku, krapátko. Lehni si, vole, chvíli. Krej, kroutíš učiče, vole. Pojď si lehnout. Dětka, fakt. Fakt ti dospěje, co ti to slehne, ty blitzky, vole. Jak budeš zase blít? Ty vole, jsem na to už nechlastej dneska, vole. Já bych to chtěl, vole. To je blbé, vole. Rozbalil to o půlnoci, jochu. Přesně o půlnoci. Ne, v jednu přesně, vole. To rozbalil. Jo, kolik je? Jedna? Za 9 minut. A to ještě nerozbalil. Ty kámo, viděl jsi to? Jak jel, vole? Teď poblil všechno, vole. Jaký je, ale vole, to máš na botě, vole. Jo, a já natáčím, jochu. Jo? Ještě natáčím. Tak to leč, jo. Víš jo? Takhle blije Daně. Ten má dost, co? Musí tam mít taky něco hezkýho, že jo? Ale Romáta nemusím být. Teď točím, já mám ještě 3 hodiny, tu budem spát za chvíli. Daně nám tady usnul. Ne, už otevřel očka. Daně, počkej, já si má rukama to. Oni. Nebyl ten. Máte pásky. A nevadí mu to? Nebude to nachtěrané? Proč to nenatáčí, vole, jde pryč, vole. No, to je to. Tak. Jaký to bylo? Úžas, co? Ty zebila pes, ty král, já se uklidíš, vole. Ty jenom chlapci běžel uklouzit. Vole, nebyl. Mi dalo si kámo byl, tak kámo.
Řekněte nám k tomu něco. Kolu? No? Kafe, jo? Kafe? Tady se to odehrálo. To je ono. Horor. Počkej. Nebyl ten motor. Co? Hned u toho sloupu. Ty vole, to to nešlo. Na to vypej, jo? Na to vypej, to vypej. Jo, lednička, panička. Co? Co? Jo. No i tam stojí telefon, voláš si pak ty krávu budu. Co? A tu kafe dá do sebe, to chce lídat, no. To moje lehátku vlastně, nebo ty